Dnešní natáčení Šatníku slavných jsme si všichni strašně moc užili a doufáme, že to uvidíte i vy. Potkáte nádhernou muzikálovou zpěvačku, uvidíte divu v blištivých zlatých šatech a zároveň uvidíte ženu, která má ráda tenisky a klidně přizná, že už na ně má věk. Pojďte dál, pojďte s námi. Jsem vyloženě košilový typ. Miluji košile, anebo prostě potom takové nějaké příjemné bavlněné materiály, trička. To koukneme se na to. Já stejně jako potržím. Košilové šaty mám ráda i tehle košilkové. Když sedím někde v Rudolfínu, v lodičkách, tak je to dobrý. Se normálně vizuju. Jitka to je zlatíčko. Jitka je prostě úžasná žena, ale něco mám třeba, ale nejsem schopná to vyhodit. Mělo by to být v balanci. Dobře vypadat a podat dobrý výkon. Ale co je pro mě civil, tak dle ročního období, když je víc zima, jsem víc kalhotová, takže ještě dneska jsem přišla tady vlastně v nějakých džínách, ve kterých se vždycky cítím dobře, ale nosím i různé jiné kalhoty. Jsem vyloženě košilový typ. Miluji košile, anebo prostě potom takové nějaké příjemné bavlněné materiály, trička dlouhá, takže vlastně toto jsem já a nějaká bundička nebo sako, tak to vždycky jako nějakým způsobem ten outfit si myslím, že nakopne, obohatí, dotáhne, dotlačí. No a co dál? No tak a džíny? Džíny asi nosíte džíny rovné tričko. Většinou na vás vidíme, nebo úplně slim, nebo jaké střihy? Já jsem právě nosila léta skinny a teď jsem strašně šťastná, že přišly do módy volnější kalhoty. Takže si to užívám, že nosím vám tyhle ty volnější modely. Je v tom příjemněji? Je v tom prostě bezvadně. Myslím si, že to i působí mladistvě, že dneska kolikrát, když vidím dámu, která i zrovna obzvlášť, když nemá úplně ideální postavu, jak je obrýsovaná vlastně v těch upnutých skinech, jsem si říkala, to není úplně ono, že bych to raději vlastně obzvlášť naši jako věkovou kategorii ladila do něčeho lichotivějšího. Je pravda, že široké džíny jsou aktuálně trendy. Leona má rovný střih a mohla by si dovolit ještě širší. Naopak slim nebo skinny jsou totálně pasé. Sametové sako, které má, se dá nosit jak na denní look s teniskami, což má, anebo třeba i na večerní s lodičkami. Jediné, co bych doporučila, zaměnit to tmavé tričko za světlé, aby to lépe celkový look ladil s teniskami. Leona, teď vás vidíme, ale v nádherném outfitu a říkala jste, že máte ráda košile, tak tady to je, myslím, splněné dokonale. To je krásná košile, opravdu nejen vizuálně, ale teda i to hedvábičko hladí. A je krásná košile, stejně jako krásný ateliér, ve kterém teda dneska můžeme být, který nás vlastně hostí při této příležitosti. A my jsme doma u paní Jitky Klet, kterou bych teď v tomto okamžiku pozvala. Jitko, pojď se už tady zavoláme, protože s tou košilí bude určitě něco dělat taky. My jsme neřekli, ano, jak je to krásně variabilní, tak se můžeme rovnou podívat. To je naše milovaná Jituška Klet a jejíž modely teda velmi ráda vyhledávám, nosím, takže tady mám takové, jako jak se říká, já tomu říkám lepší civil, že člověk nemá jenom to tričko, takové nějaké kalhoty nebo sukně, ale něco nápaditého. A teda na ty košile je neuvěřitelný, že se dá zavazovala na několik způsobů. Pamatuju si, že ty si mi to kdysi dávala i do těch kalhot něco. Takový, jako jak se dneska zastrčíte. Ano, ten přední díl, ano. Ale ten přední díl, přesně tak. Taky s možností. Jo, takže nicméně ke košilem jsem opravdu košilová Leona, která prostě to košile k sukni, ke kalhotům, to je prostě naprosto vděčný. Leono, vy jste velká milovnice šatů, takže teďka tady máme přesně to, co jsme potřebovali. Leonu v šatech, tak pojďme popsat. Děkuju. Je fakt, že teda většinou zpívávám v šatech. Šaty mám ráda, cítím se v nich opravdu jako ženská. A když si chci udělat radost, někam večer vyrazit, jít prostě do divadla na nějakou hezkou večeři, tak si opravdu většinou beru šaty a k ním teda i ty náročnější boty, ano, na podpatku. Ale je fakt, že se v nich cítím dobře. Dneska mám na sobě šaty opět od Jitky Klet, krásné hedvábí.
A vlastně on má takovou kolekci, která se jmenuje, které se říká Matrix, vlastně ten vzor je Matrix. Mm-hmm. Má ho v takové jako barevné variantě, má ho i v černobílo šedé, takže jsem váhala, jako kterou nakonec zvítězila barevná. A k tomu teda je opravdu neuvěřitelně vychytané i to sáčko, které já teda nosívávám i extra k tričku, k džínám, ano, nebo na nějaké jiné šaty, když si stáhnu, neotevřu, aby bylo vidět, že tam je nějaký jako zásadní vzor, ale takhle to patří k sobě, ale dají se ty kousky nosit každý z vás. Můžeme si dát sáčko, koukneme se na to. Já stejně jako košilové šaty mám ráda i tyhle košilkové, protože vlastně se asi těmto šatům říká, že díky těm tubičkovým ramínkům, že to je vlastně taková jako košilka. Slip dress, jak se jmenují šaty na špagetová ramínka, si může Leona dovolit díky své vysportované postavě. Ale plošně bych to ženám ve vyšším věku nedoporučovala, protože většinou ruce bývají první známkou stárnutí, takže pozor na to. To, co bych ale určitě doporučila, jsou tyto šaty v delší délce, které by Leoně krásně protáhly celou siluetu a za mě by vypadaly lépe. A víte, co dneska bílé tenisky nosí prostě od dětí až prostě opravdu pozralé ženy, jo. Takže vlastně jsem si říkala, že doba tenisková mimo jiné, že vlastně ženy, které dřív by si tenisky neobuly, je vidět, že třeba asi ani neholdují sportu, tak je to dneska naprosto běžné, že vlastně nosí tenisky k civilu, dneska se nosí i tenisky často i k šatům a vhodná, lichotivá kombinace vypadá dobře, takže vlastně je doba tenisková. Takže já jsem se v ní také zabydlela. Myslím, že si odpočinete po koncertu v teniskách, že jo? Víte co, přesně, jako nevěřila jsem mamince, když mi říkala, že už nemůže nosit vysoké podpatky, že jí z toho bolí kostičky. A říkám, mami, prosím, jak je z toho, když seš tam jenom pár hodin a dneska, jako já teda ji nejen dávám za pravdu, ale těším se, že když si beru krásné vysoké podpatky do práce, jak říkám, na to jeviště, anebo potom, že si udělám radost strávit nějaký krásný večer, jdu do divadla nebo někde, kde k těm šatům se opravdu ty lodičky hodí, tak si je vezmu, ale když sedím někde v Rudolfínu v lodičkách, tak je to dobrý. Si je normálně vyzuju. A zase si je obuju, až potom teda vlastně na nějakou tu chůzi i stání, protože jsou krásné, vysoký podpatek je nádherný, vždycky ta noha na tom vypadá dobře, říká se, že vlastně i člověk potom má lepší držení těla, ale opravdu jenom pro radost. Líbí se mi ty boty, ale fakt volím dneska pohodlnou obuv. Takže tenisky, sandálky, v létě žabky. Ideální, naprosto ideální. Tenisky jsou absolutní must have v dnešní době. Budou se vám hodit k šatům, k sukním, k džinám, ke kalhotám. Fungují úplně báječně, jenom pozor na ten konkrétní typ, který si vyberete. Žádné trekové nebo naběhání, ale spíš jednoduché, světlé, bez lok. Ty budou fungovat téměř do všech situací, kromě nějakých formálních dress kódů. Mám ráda každou barvu, jde jenom vlastně o ten tón, ve kterém se člověk třeba jako cítí dobře. Víceméně vyhledávám většinou studené barvy, že prostě to je možná i díky tomu modrému oku a podobně, prostě mě více jako oslovují studené barvy a nebo pastelové barvy. Takže tak to je, co se týče barev, a mojí teda fatální barvou je fialová. Dneska vám ve fialovém nic neukážu. Ale měla jsem období, vím, že mi bylo 16 let, jinou barvu než fialovou jsem neoblékla a ráda se k té fialové vracím, ať už je to lila, nebo taková ta sexy temná fialová. Leono, a teď vás vidíme naprosto nádhernou ve takových těch asi koncertních šatech, bych to typla. Je to tak, opravdu doma v tom nechodím. Jsou to šaty na pódium, jsou kožené, krásná kůže. Je fakt, že teda si je nechávám opravdu na stage. Zpívala jsem v nich asi dvakrát. Nechala jsem si ušít na počest Haničky Zagorové vlastně na krásný koncert, který proběhl v Lucerně. Když zpívám
na plesech nebo svoje koncerty, zejména třeba muzikálové, tak k tomu mám prostě roby, které vypadají dobře na světech a je to i stylem toho repertoáru, takže muzikál, swing, zpívávám většinou v těchto šatech, ať už dlouhých nebo krátkých, ale vlastně, aby zářily trošku na tom jevišti. Jo. Zároveň jsou to šaty, které vám vlastně nějakým způsobem naznačují, že máte nějaký závazek, že to musí dopadnout dobře, že v nich člověk třeba vypadá fajn, ale i ten výkon by měl být, mělo by to být v balanci. Dobře vypadat a podat dobrý výkon. Každý zpěvák a zpěvačka musí být na stage vidět. Proto je dobré vybírat šaty, které mají nějakou asymetrii, nebo jsou barevně výrazné, či mají přehnaný lesk nebo třpit. Přesně toto na ten stage patří. A přesně tyhle ty věci Leoně sluší, tak proč je neužít? Vy jste říkala Jitka, proč Jitka? Jsou to materiály, jsou to barvy? Jaké je to vaše spojení, propojení? Protože Jitka to je zlatíčko. Jitka je prostě úžasná žena, o které jsem já měla povědomí, ale seznámil nás kdysi před dávnými časy náš společný kamarád Jarda Svěcený, který má také moc rád a byla to láska na první pohled. Jakou část vašeho šatníku třeba zaujímá její tvorba? Jde tak jako nevím, ale je fakt, že už je to spousta šatů. Já mám ráda i košilové šaty, to je prostě to pravé pro mě na léto. Mám myslím asi troje košilové šaty, potom krásné kožené ke kolenům, pod které člověk může vzít na holé tělo, nebo si pod to vzít roláček, nebo i košily. Konec konců si často vyberu i nějaký model, který není navržený pro mě, ale opravdu, když se tak jako na to člověk koukne, jakou máte rád barvu, co vám sedí, co se vám i neokouká. Přiznám se, že už si dneska vybírám i věci, že říkám si, líbí se mi to, ale možná už za 2 měsíce bych si tím nebyla úplně jistá, že mě ta věc baví. Mm-hmm. Takže vlastně mám ráda ty věci, které si oblékám a vím, že to není jenom láska na první pohled, ale že to budu mít ráda v šatníku, opravdu, nebojím se říct, i několik sezon. Snažím se kupovat věci jako kvalitní a takové ty, jak se říká, ty sezónní lásky, jako že teď frčí purpurová barva, tak si koupíte tričko a vlastně asi úplně na té kvalitě jako nezáleží. Ale vzhledem tomu, že si i opravdu uvědomuju, jako kdo jsem, že jsem v určitém nějakém věku, který by nějakým způsobem měl vysílat zprávu, že na kvalitě a nějakém tom luxusu mi záleží. Takže se snažím nechodit lacině oblékaná, jako ve stylu střihů tohle, ale vůbec se jako by člověk působil, že si vážíte kvalitních věcí, tak se snažím i věci Jitky Klett reprezentovat. Je skvělé, že Leona podporuje české návráře a sahá po kvalitních materiálech. Jediné, co bych doporučila, sáhnout ještě více po širokých kalhotech a vyhnout se té asymetrii na každodenní nošení. Elegance. Pestré. Šuperky. Kalhoty. Široké. Ano. Tenisky. Ano. Ty. Zlaté.